Dnes je tu s námi náš oblíbený Slovák z Košic, Michal Čoro. Neříkej příjmení. Kámo, takhle si ho doxoval, teď si ho všichni najdou, vole. On nechce být na kameře, jak vidíte, on jakoby ujíždí pryč. On tady bude v podstatě jako token, jakoby, že když bude něco vtipného, tak pronašle hlášku. A když se dá pět šnitů, tak mu ujíždí i oči. Jak jsou takový ty postavy prostě ve filmech, že vždycky jsou tam úplně k ničemu pro ten příběh, ale mají být jako vtipný, že vždycky řeknou jednou za pět minut nějakou hlášku. Třeba Shaggy ve Skubim. Třeba Shaggy, tak teď to tady bude. Vědomí toho, že tak sedím třeba vedle vás. Jo, no, právě. Ale jsem si vědomý, ještě vidím, jak ujíždíš mimo záběr. Michale, buď rád, my jsme totiž praví kamarádi, my si s tebe děláme srandu jenom když jsi přítomný. Když jsi pryč, tak si s tebe srandu nedělám. Každopádně dneska se podíváme na naši oblíbenou stránku. Dnes uvařím, zítra se poberu. Tak jo, knedlíkové vajíčku, sírový dip z Kaufu a cibulka z Actionu. Kalorická puma na dobrou noc. Mě tady to, jako když bych měl říct, jako co by mi mělo nelichotit, tak bych začal těma dlaždicema. Jo? Ta keramika, kterou je obložená ta kuchyň, je absolutně otřesná, protože už v základu ta kuchyň vlastně vypadá jako špinavě. Jo. To není koupel, ne? Mohlo by to být samozřejmě v koupelně. Jak sklep spíš. Představ si, že týpek si udělal večer, že šel si vyfotit do koupelny. To mi přijde ještě víc bizarní, ale tak jako občas si... Dáváte si občas jídlo ve vaně? Ty jíš ve vaně. Párkrát jsem to udělal, jako, když jsem chtěl šetřit čas. Jako dělám různé věci ve vaně, že jsem na mobilu, dám si čaj prostě třeba a tak dále, ale v životě jsem teda nejedl jídlo. Já jsem chtěl ušetřit čas. Vaně, když jsem si dal jako vanu, že jsem tam byl dlouho, třeba půl hodiny, tak jsem si tam u toho vypil ten čaj. Počkej, jak jako dlouho? Můžeš být ve vaně třeba hodinu, ale mně už se párkrát stalo, že jsem byl tak dlouho ve vaně, že se mi z toho jakoby tlak jakoby rozhodil a pak jsem se šel lehnout a motala jsem z toho hlava a musíš si dát nohy nahoru a čekat, až se ti prokrví hlava, to není dobrá věc. To chce trénink. To nedělejte, kámo. Tohle už vypadá jako tvoje studentská snídaně. Ne, podle mě to je, kámo, moc drahý. Ten sýr na tom je podle mě drahý. Já jsem si vždycky kupoval javořický párky ve výprodeji, ty byly dva dny už prošlý. Ale taky jsem se vždycky takhle krásně rozpůlil, aby se mi vešli do hrnce. Líbí se mi ten výběr omáček prostě. Siráča, VDčko, prostě, aby to nebylo suchý a líp to do toho krku klouzalo. Já se strašně bojím, co je v tom plechovém hrnku. Protože by to kafe mohla být káva, ale odsaď to vypadá spíš, viděli jste Austina Powersa, jak tam měli ten vzorek té stolice a on přišel a myslel si, že to je káva a napil se toho. Cool. This coffee smells like shit. It is shit, Austin. Oh, good, then it's not just me. To nevypadá jako kafe vůbec. A nebo to bude Melta. Je to normálně trešovská. Melta je světlá, ne? Já nevím, jak vypadá. Melta je světlá. Já jsem nikdy neměl Meltu. No, je tmavá, je tmavá. Hele, co je to tobě? Cikorka. Jo, jak to, že prostě ještě pražský hipstři nezačali dělat Meltu prostě a nespopularizovali to, aby to bylo jako zpátky cool. Okay. Jdi na Letnou nebo do Holešovic a udělej si tam coffee shop, který bude dělat v podstatě jenom Meltu. Kámo, a začne to být cool. Kámo, budeme jezdit, vezmeme truck prostě a budeme jezdit na hipsterský akce a prodávat Meltu. Prostě shot Melty espresso za třeba 70 korun. Ale hlavně to koupíš tady za rohem, kámo, na 17. listopadu. Jo. Neprozrazuj naše dodavatele. Jo, neprozrazuj dodavatele, vole. Toho. Prepáště. Ve slevě? Po třetí už, ale nebo po čtvrtý, vole. To je přesně to, co bych koupil, kámo. Kdybych vůbec nikdy nejedl a nevěděl bych, jak to chutná, jak se to koupil jenom kvůli tomu, že tam je ta oranžová cedulka na tom. Třikrát přepsaná, kámo, že už se to fakt jako vyplatí. Proč se tomu říká tlačenkový salát, když tam je 33% tlačenky, vole. Bere mě průjem už z té fotky. Naopak, až to půjde ven, tak to nebude žádná tlačenka, no to si myslím, že ne. To půjde velmi dobře, si myslím. Krásně upocený, vole. To je fakt jako crazy. Dnes dobrá svačina, chleba, olmoucký a česnek. Jo, a švestkový kompot. Co? To by nemusela být špatná kombinace. Ale kámo, olomouckých tvarůšků, jako jo, se švestkává. Ale ten česnek už je jako divný. A na tom je nejhorší, že to není ani jako, že to není ani třeba konfitovaný česnek. To je prostě raw česnek nakrájený na proužky. Vůbec se baví, kámo, poslouchat, co říká ten nebaví čistý kompot. Tohle žral kolega na plechárně. Jak si krknul, tak byl hned z rovného plechu vlnitej. To je top. Jako dokážu si živě představit ten krkanec. Prej ty krávo, to je na zbrojní průkaz. Není skoro zbytečný utrácet za tvar glas, tolika česneku můžeš rád brambory se šrotem. Víš, co mi přijde? Víš, co mi přijde škoda? Že jako do toho třeba nedal ještě jako takový ty rybičky v oleji, nebo šproty, nebo šproty, něco. Šproty, kámo! Třeba by to byla jako úplná chuťovka.
aby to bylo prostě jako slast v ústech. Kámo, představ si, kámo. Představ si, česnek, romadur a šproty, ty vole. Co je sakra špatnýho na šprotech, vole, mi řekni, vole. To je nejlepší ryba, vole. Kámo, ty seš blázen. Dost, ty seš blázen. Dost, konec, Michal, červená karta, hned. Michal přijde do sushi restaurace, můžete mi udělat, můžete mi to maky udělat se šprotama. Michal, ty máš rád ryby, smradla. Můžeme spolu natočit video, jenom mi řekni ano, ne. Ano. Tak jo, teď jsi se upsal velmi špatně. Natočil jsem spolu Storm Storming. Nikdy se nevím, jak se to vyslovuje, jsem strong, ale dám si to. Jsem strong, slyšeli jste slovo Temešvárova. Slovo boží, jsem strong. Dobře se kávo předtím najím, abych ti to nagrcal do klína, vole. Storming. Nedělní pohodečka, pivečko a křupaví červíci s příchutí chili, česnek, koriandr. Ty jsou dobrý. Kámo, představ si, že jsi člověk, co jí červy, ale dáš si třeboňský regent, vole. A k tomu a prostě cigárko. A k tomu 400 koní více rojky, vole, prostě. Kámo, to zátiší mě baví, vole. Tohle to tady, ta montážní. To nevím, jestli, já nevím, jestli to je velká váza. Dává, ne, to dává, jsou ubrousky, vole. Ne, to se dává pod plovoucí podlahu. Ne, to jsou ubrousky, vole. No a to je nějaký montáž, tady vidíš prostě. Jo, tohle jo, no to je takový, to je ten rozprašovač. Nevím, na co to je, na nějakou penetraci možná. Já piju jenom pardubický pivo. To je takový, prostě. Stačí si dát Perštejn, vole, jako já nevím. Já jsem prostě jakoby hrdej na naše město a piju pardubické pivo. Když se chceš, dnes se napijí, zítra se poseru, tak si dáš Perštejn nebo Svijany. Teď jsem jako objevil, mám rád pivní střik a dám si prostě jednak jedný Plzeň s vodou. Honza to dneska přirovnal k Heinekenu, to je v podstatě si dokážu představit. Že jakoby, dokážeš si představit, že Plzeň se sodovkou chutná jako Heineken. A když si do toho ještě lupnete panáčka vodky, kámo, tak to hituje. Prostě chutná to dobře, hituje to. Ty patříš na tuhle skupinu jako celek. Jsi naučil lidi jíst, kámo, smažák s kečupem. Ale ne, to je tam správně. Je každý druhý to, že... A oni to tam dávají, jako, že to má být divný. Ale to je normální přitom, jako absolutně normální. To jedí jenom děti na koupališti a ty, kámo, nikde jiný to nejí, vole. Přišel účet za vodu, to je můžu jebat, abych umýval nádobí. Dnes teda tři párky ve slevě tukáč a puntíka tá do pupku. Po konzumaci slízáno psem. Ušetřeno 2 koruny za vodu, hezký víkend. Představ si ho, jak si to kydá tou lžičkou do té kupeční šňůry, debil. Já vidím 2 tukáče. Lajků, no. Buď má to bříško fakt malý, ano, má gigantický tukáč, nepřijde vám to jakože ten tukáč je obrovský, nebo to dělá jenom ta perspektiva. Ale jo. No. Tak to je Honzova snídaně v podstatě. Počkej, ale chleba se sádlem mám rád. Fakt. Jo, ty chleba máš se sádlem. Jakože je to věc, kterou si dám jednou za rok třeba. Ty jo, tak to já bych to nemohl. Jednou za rok, prostě jakoby, když prostě je fakt příležitost, tak si to dám, jako většinou, když je třeba zabíjačka nebo něco. Jasně. Tak si dám prostě, vole, rohlík, nebo chleba teda se sádlem, prostě mám s tobou dobrý. Chleba čerstvý, ještě teplej, na to si dáš to sádlo se solí, je to dobrý. Ale jakože, jo. Není to jako, že bych to dal třeba, jako normálně. Mě chutná, jako když uděláš jídlo, jakože ho osmažíš nebo opečeš jako na sádle, jo, tak to mi jo. To chutná, ale nikdy bych se nedal jako na chleba samotný sádlo. Michale, kámo, proč chodíš na druhou stranu prostě? A jak? Ne, tak se jenom, když se opíráš, tak se opírej sama, ne na druhou stranu. Se na druhou stranu. Dobrý. No, teď už, takhle se opírej. Chleba s vajíčkem mám rád. Já mám rád chleba ve vajíčku. Ale já jsem skoro přestal jíst pečivo. Já prostě bojuju jenom, jakože dopřeju si, když je dobrý rohlík bílý tukový. Mm-hmm. A nebo dobrý chleba. Ale prostě jako třeba jsem úplně vyřadil pečivo ze svého života. Jako, nebo ne úplně, ale jako přijde mi to zbytečný to snídat, protože to je jenom zaplácné a nedá ti to nic. Takže se dám radši zeleninu místo toho třeba. Něco obsahuje. Jak dlouho musíš běhat na pás, abys vyběhal tohle tu snídaní, ty vole? Ještě bych to polil sojovkou, ty vole. Je pravda, že tam chybí paprika, kámo. Kde je prostě červená paprika, jako. Sladká. Mě tam trošku chybí možná ančovečky. Nebo ty šproty by se k tomu hodili přesně, vole. Taková sladká tečka nakonec, jenom ten šprotí. No tak tohle bych si dal jak svině. Tohle bych si dal jak svině, kámo. Brzy budu mít narozeniny a budu se podávat tyto jednohubky, vole. Já si nedokážu přesně představit moc věcí, které mě jako děsí. Jako víc asi, protože mě prostě niva mi přijde jako fakt grec. Jako i když máš rád nivu, seš plesnivec prostě. Seš pro mě... A ty jíš jiný plesnivý věci. Plesnivec, prostě jako plesnivá... Ty jíš jiný plesnivý věci. Plesnivá hlava. Tohle seš pro mě prostě jako... Tak tohle, takhle, tohle co s tebou udělá prostě niva, ten sír. Tohle s tebou udělá prostě jako... Ale ty jíš plesnivý kámo, věci. Kámo, ale teďka přesně... Tohle, to je prostě přesně ono. Teď bys nechutil nivu, vole. Přesně tohle si budu představovat, až budu... Ale... A jaký jim plesnivý věci? Já jediný, a teď jíš salám s ušlechtilou jediný, kde plísní, to nevadí, vole. Jediný, kde to toleruje, je salám. Jediný. No a na tom není jiného. Plíseň, jako je. Ale to je jiná plíseň. To je bílá plíseň, nevadí ta modrá. Měl prostě. Měl jsi někdy obalovanou nivu?
Je to nechutný, zkoušel jsem to, ale to dobrý, já prostě, já, mě nevadí smradlavý síry, nic, ale mě vadí chuť, co udělá ta plíseň s těma sírama. Prostě to, jak to zraje s tím, tak já nemám rád ani hermelíny, ani nivo, ani žádný prostě plísňový síry. Zkoušel jsem to chutnat znovu, protože já jsem jako životní gurmán a rád prostě jakoby zkouším všechny tady ty věci. Já říkám, že třeba mi to začne chutnat, ale nemůžu se dostat. Mě nevadí ten pocit, mě to je uprdel, no, jasné, to je plíseň. No. Já si dám šneka, vole, tady má někdo plesnivý, vole, nohy, naškrábe si to na ten sír. A něco to, vole, zreaguje a smrdí to a není to dobrý. Tak ode dneška nemám rád nivu, kámo. Díky Honzo, že jsi mi skurvil chuť. Díky, díky moc. Od teďka si budu představovat vždycky, když uvidím v regálu ty smradlavý, spocený, hnilý nohy, ty vole. Tohle bych sežral jak svině, kámo. To bych si prase, dal. Jsi starý prasák. No tak to jo, kámo, tak tohle je ruská pochoutka, vole. Hoši, jako moment, já musím tady tu fotku nahlásit, protože někdo ukradl moji fotografii. Tohle je moje svačina. Když prostě se cítím jako bůží, když jo. Mám jako bůží mood, jo, jo. Tak si dávám prostě jako sírové koule a kaviár. Jako trošku mě zklamalo, že jsi takový buržoás, že si dáš jako černý kaviár, ale dáš si k tomu Radka jenom 10 a ne 12 jako. Tak možná řídíš jo. Pak ještě. Jo, tak no, no možná. Že jakoby potřebuješ vystřízlivět a jako nestihl by se vystřízlivět tu 12. Dekadence ráno v Motole loadit jako pistolet, ty vole. Tyler B. Vomer na stíraní, cinklo to dneska. Frajer si vytiskl rybu na A4 a vy se z toho můžete. Chau, si vytiskl rybu. Kde se to prodává, to musím servírovat na Štědrý den. Chau, to je ryba z akvárka nebo z nějakého jezírka. To je sušená ryba, prostě nějaká, vole. Prej jste byl pro snídaní v 3 horách. Kámo, na to vždycky nejvtipnější jsou nakonec ty komentáře a ty samotný fotky. Komentáře jsou úplný zlato. Ale kámo, ještě si řadit podle nejlepších, to máš vlastně seřazený. To mám. Mražená pizza s vinou, klobásou a sýrem reverend, kámo. Kámo, takhle si představuju, že by ke mně Honza přišel na večeři a bych řekl, kámo, udělám ti domácí pizzu a dal bych mu na to hermelín a pak bych řekl, tady to máš, on byl, co to kurva je, a bych řekl, haha, měl jsem schůzku s prezidentem, vole. To nepochopili. Jako, že ten hermelín. Ten hermelín. Tak jděte do p***, kámo, líbu tohle z toho video, vole. Jo, kámo. Honzon. No jo. Líbu pluníšťáka, ty vole, za tohleto. Já to jako respektu. Jak jsem nevěděl, jestli si ten vtip to ti řekl ty nebo Tomáš. Že to je něco, co bych čekal od tebe prostě. Ale přišlo to od Tomáše. No, tak. Tohle je Mimi Bazar materiál. Někdo vymyslí, vole, že vylepší tu mraženou pizzu, kámo. To tohle, je takovýhle způsob. Tohle, vždycky, když prostě mám nějaký rande a pak tý holce uvařím moji specialitu, špagety s kečupem a ajdamem, tak tam musím dát tady tu ceduli, protože je to prostě ta situace. To se z toho pobleje, kámo. To je tak, jak jsem to ve skutečnosti myslel, bohužel. Focenou kalkulačkou. Má to být prý šamanský kebab po ďábelsku. To je nějaká krapičková dieta. Tohle vypadá jako, že prostě tvoje kočka tady dropla bombu. Kukař se na to vy***l. Mně se nějak změnil tlak, až jsem z toho zamotala hlava. Jako, co si myslíš, že to reálně je? Myslíš, že tam do toho reálně jako někdo... No jako cep, stačí jen zatočit. A to jsou k tomu kumový medvídce, nebo co je tady to? To bude nějaká směs, kámo. Kaťák! To je kaťák, no, to je kaťák, vole, ne kaťák. To... Myslíš, že to je jako čevapčiči, nebo? Ne, nevím, ty vole. To je katův šlech, vole, ale... Má to být šamanský kebab po ďábelsko. 666. More 666. Moje oblíbená pizza 4 druhy uhlí. Počkej, to jako někdo reálně dostal v té restauraci, nebo? Ne, podle mě někdo dělá v restauraci a trošku jim to přepálil, tak si to vyfotil rovnou. Ty krásno. Má to zajímavé, ale hrozně se mi líbí ty barvy. Víš, jo, to vypadá cool. Děláš asfalt. Kámo, pizza asfaltová, nebo? Pizza asfaltová jako je dobrá. Když Francie zautočí na Itálii, kámo. Napadli jsme Švýcarsko den před jejich státním svátkem. Mezi Francií a Itálií by měla být prostě přirozená rivalita. Přeměla, jako neměl by tam být žádný blend. Něco podobného jsem kdysi viděl po stažení kalotek. Dost! Mně se na tom líbí ty barevný těstoviny, který byl v sobě jakože luxusně. Jo, jo, kámo. To zkazí vlastně jako to jídlo, tak snížíš tam hermelíny. Kámo, když byl rok 2006 a bylo luxusní si dát trojbarevný těstoviny, vole. Vozili podle mě z Bulharska.
Jirko, dej mi nitrák. Kámo, co tam nesežrali, vole, na zlatých píscích turisti, tak to poslali do Čech, vole. No, to je pesto nějaký. No to není pesto, vole. No, podle to bude pesto. To je vysrato možná, tak ne pesto. Pesto vysral možná tak, vole. No. Kámo, tohle je mraveniště normálně. To jsou moje sobotní snídaně, protože miluji volská oka, tak si dám 7 vajíček a šíleně kmínu. Na kmín ujíždím, protože má hodně léčebných účinků. Ještě si dělám z kmínu čaj. 7 vajíček cením. To už prostě jako to je to, kam se chci dostat. Mm. Teď jsem na 4 vejcích. Od zítra si dávám 5. Mm. Tak ono, když si k tomu nedáš nic jiného, a jenom samotný vejce, jak to sníš? Kámo, když tohle to sežereš, tak můžeš jít srát na dvůru rovnou. To je prostě, vole, jako ten kmín, to je fakt mraveniště se usídlilo. Tak, no, prostě. Tak to vypadá, že to nechal venku a naběhli mu na tom mravenci. Uměl jsem si na Kmínkovici. Nedal, ten syrový bílek, to je něco. A hlavně tam je tolik kmína, že ani nemůže cítit tu chuť, vole. Ogórek kyšony v čokoládě? Mléčná gorská bílá. Čokoládě. Kámo, představ si, že si dáš okurku na tyčce v bílý čokoládě. Okay. Kde to je? Jedeme tam. Takže M-Team Vlog, jedeme tam. Kde to je? Doufám, že to je strašně daleko od hranice a nevyplatí se nám tam jet. Bělé, Průjma 100% Po 10. pivu bych to sežral z chutí. Kolik je 13 zlotých? Na špejli. Za 80 korun. Za 80 korun. To je dobrý. Ty vole, to je dobrý biznes. Ten typický klašák. Se šiška na tom nakreslená. Dnes ráno omeletka cibulová presuto presto sypaná s niva sýrem. Brusinková pusinka s okurkáčem. Co je prosciutto presto? To je dobrá otázka. Tohle dostat k snídani, tak potřebuji psychologa. No ani dětem, kdybys to udělal, tak to není hravý. Přineseš je rozpůl tohleto a tam máš tu svou oblíbenou nivu ještě, to jsou jakože vlasy. To jsou lupy ve vlasech. Možná. Jako teď, jestli to někdo udělal ze srandy, jako haha. Nemyslím si, kámo, myslím si, že tohle je real. Chtěl si to udělat lepší, aby mu to víc chutnalo, no. Že jo? Dnes kuracie pečenky s banánmi a rýže. Proč? To je další jídlo, banán. Kde někdo dává banán do omáčky, ale jako takhle. No a ještě to jsou játra. No. Pečenka je jakoby játra. Játra s banánem? Játra s banánem, kámo. Já bych se pobil z těch samotných jater, vole, na to, že ještě s banánem. Ale když bys to dal... ještě, ty vole. Když bys to dal kečup? To nezachrání už ani Hellmann's, vole. To je hrozný. Kuře v melounu! Naložil. A to jenom joke, ne? Nebo si myslíš, že to v tom peklo? Já si myslím, že to v tom chtějí upíct, jako. Nebo to marinujou možná. Jako by mě zajímalo, co se reálně stane. No. Na druhou stranu... No speče se ten melon hrozně. Představ si situaci. Máš grilovací party. Vydlabeš melon, odendáš ho pryč a máš jít namarinovat kuře. Hmm. Buď zašpiníš talíř, anebo vezmeš ten vydlabaný melon. A použiješ ho, no jasně. Namarinuješ jasně. To v tom a no pak jasně. Ten melon vyhodíš a seš vlastně jako... Počkej, ten melon waste free. Nevyhodíš, vole. Že to marináda s tím melounem bude skvělá. No trošku, no, tak ale... to je na chuť, že jo. Dodlábnou, to je na chuť. Dalo by se to dodlábnout, ale hypoteticky. Něco z mé šílené kuchyně i pro vás. Vaříme s velkonočnou tématikou. Ale tak jako zase chápu, že když tohle dělá pro děti nebo něco, takže to má být jako hezký. Ale co to sakra je za kombinace? Děti, ty vole, jako. Já čím díl se na to koukám, tím víc se to vlastně možná trochu děsí. Kuře na paprice, no, s knedlíkem. To bude nějaká taková vomáčka, no. A co jsou tady ty věci? To je sýr a mrkev? Asi bude, no. Tam to nevím, co je, to je salám nějaký nebo něco. A tady to? To je sýr. No, ale tady to pojďme, to je pečivo. No to nevím. To je nějaká veka. Ne, to není, to je jak nějak, pečivo. To je nějaká nádivka nebo něco. Ne, no, nebo nádivka. No a pak máš houskáče se salámem. Jedna z těch fotek, kde čím díl se díváš, takhle, tím je to horší, no. Tím víc strašný, je to prostě jako děsí. Počkej, co to asi je, ten kdo píše? Omáčka, salám, knedlík, okurka, slanina, sýr, mrkev. Tohle je přesně ten recept, na který se podíváš. Máš 10 vteřin, aby si zapamatoval všechny ingredience a pak je řekni. To je tady ten Tibry. To je přesně tady ten Tibry. Mně se líbí, jak se někdo za to tak styděl, že to dal jako anonymní člen ještě, vole. Tam nedával ten člověk, ale... Jo, jasně, to je jeho screenshot, že jo, vole. Oni ho podle mě z té skupiny vyhodili. Je to možný. No, tak my se jdem dneska uvařit. Takže skupině vaření je radost. A zítra se uvidíme na hajzlu. Díky a s námi. Čau.